nemusí to znamená, že no, to je to podstatné. Když ještě se tam například takovou jedničku, co to znamená politický rád? Když chcete dvoustranný právní koncept, to znamená to, že se dohodnou o je to z vůle původnou stranu, to jsou vývoje vůle, takže prostě je to dobré. Obě ty strany prostě mají zájem o toho, že to úplně skončil. Tak to bylo o právní dvou strany, tak jsou jednostranné. První z nich je, to je, nebo forma, důvody, dobře, ale jako reprezentace, to je není zaměstnance, mám za sebou. No, tak tohle tam říkat nemusíte tohle. To můžu, že tam vždycky nějaký bude episod, ale podstatný je, jestli tam musí psát nebo nemusí. Nemusí, když chce, tak tam napíše, ale prostě může dělat z jakéhokoliv důvodu vydání člověk zaměstnanec. Tak a zaměstnavatel nemůže dát několik důvodů. Co je? Že zaměstnavatel nemůže dát několik důvodů. Nemůže. No, ale světě to ví, tohle to prostě je taky pravda, ale nemůže dát jakéhokoliv důvodu, takže nemůže jej dát, protože je určený důvod nekontrolovat. Tohle, tak jo, a určený ne teda. Kde jsou tohle? Ne, tohle tam nepříště. Tak to jsou práce. Ano, takže jenom z důvodu, který jsou výslovně uvedený za práce. No a teď se to zredukovalo na takový dvě skupiny těch důvodů, takže to mohou být důvody, kdy zásadní pracování. Tak, jak to co to je organizační důvod? Třeba když ten podnik menší počet zaměstnanců. Dobře. A ta druhá skupina důvodů u výpovědi strany zaměstnavatele neuspokojené pracovní výsledky. Tam je ten jeden předpoklad, jaký může to být můžu jako zaměstnavatel dát větší výpověď, podle toho můžu pracovní výsledky dneska a za se nedomyslím, že můžou. To musíte si ještě překládat. Výručky teda tak to myslím, že takhle blbě výručky, ale podstatě trošku na to pravdě je výručky. Takže určitě to teď umocněji. Napomeň. Tak, to bude třeba už je to prostě upozorní. Musíte ho během předcházejícího roku výsledně upozornit, aby vlastně se zlepšil, aby odstranil ty nedostatky, které mu vytýkáte. Co ještě musíte? Když to napíšete, proč mu hrozí výpověď, jo, výsledně mu napíšete, co ještě? Logicky asi. Máte lepnace. Ne, ale musíte mu ponechat určitou dobu na to, aby ty nedostatky opravdu odstranil. Nemůžete to dneska napsat, víte si no, kdy končí pracovní poměr u výpovědi? Ne, tak jsou to 2 měsíce, ale prostě ty měsíce však nevadí. Můžete to říct obecně. Co musí uplynout? Tak, výpovědní lhůta tedy 2 měsíce. Určitě, nějakou si tam stojí, dovytáhnete. Budete maturovat, kdy maturujete 19. Vy nematurujete. Příští rok. Tak dobře, tak dneska dáte výpověď, nebude volný. No proč? Protože to je jenom no, dobře, že to jenom 2 měsíce, to tak nám vždy nehraje. Dneska je předvedačka, to musí jenom 2 měsíce. No, tak dobře, vy se neřekl, že výpovědní lhůta začíná běžet, kdy
No právě ne, ale prvního dubna. Prvního dne následujícího měsíce začíná být takový mozák skončí vlastně 2 měsíce po. Takže dá se říct, že výpověď vlastně vždycky je pochybnost měsíce, když se končí pracovní poměr. Ale jo, končí pracovní poměr, vykončí, protože výpovědní lhůta začíná vždycky někdy prvním dnem toho měsíce, následujícího trvá. No, tak výpověď už necháme ještě ty další 2 způsoby. Ze strany obou dvou, čili dvoustranné právní materiál výpověď. No tak to už je dvoustranný, když budeme mluvit o jednostranný. Tak vám to řeknu, tak jestli vám to slovo, že to můžou okamžitý padá, to je co? No a to neřeknu slovo, to nechtěl, Máte padánka. Okamžité zrušení pracovního poměru. A co o tom? Kdy končí pracovní poměr? Ten den dá. No, prakticky okamžitě, ale když co přijde na pracoviště konopelstvo. tak ano, ale říkáte například, jo, to je začínají zapomínat. A ono to není potřeba říct, například to říká, že až potom obecný vyjádření, tak to není řešit obecně. Už některé zařízení. Pracovní řád. No, porušení pracovníka zvlášť hrubým způsobem. A ještě předtím jste někomu nedostali, aby se to měli podat, jak to říká. Se pochčili. Zase, okamžité zrušení pracovního poměru je možné pouze z důvodů, které jsou přesně dány zákonníkům práce. A jsou 2, ze strany zaměstnavatele a 2 ze strany zaměstnavatele. Když se zde řekne ze strany zaměstnavatele, jeden důvod a druhý, to je taky okamžik, to je taky porušení pracovní práce. Ten ale To už je opravdu důvod, který je nezpochybnitelný, který je dostatečný. O porušení pracovní práce zároveň si myslím, že já vnímám na určitě tohle důvodu, tak tohle nebylo zároveň třeba. Já to třeba jenom přišel pomluvit pozdě, a že na jiný názor než třeba ten zaměstnavatel. Ale tohle důvodu, který si něco chová, no, ale to je na něj odsouzen, na něj odsouzen a tak dále, tak tyhle ty 2 důvody, jsou všechny 2 ze strany zaměstnavatele, záváme distanci. No, tak to je špatná. za 100 korun mají tady ty týdny. Není převeden na jinou práci, kdy když se přestane říkat 2 měsíce, Co se dostal? Co se dostal nějak? Za 2. Za 2, jo. Děláš Na začátek jsem jel má. tam bylo taky ty vole, teda spravedlnost.